Dovolte mi, abych řekl slovy to, co jsem chtěl vyjádřit i hudbou. Začíná decentní večer. Vážení přátelé, já bych vám ve vší laskavosti, využívaje vaší schovývavosti, vám vysvětlil, co to je vlastně humor. Je humor, tata! Humor, ten mám rád. Luďo, kdo to je? Nárožný. Ale to není nárožný, to je odná. To nárožný. Jo, je to nárožný. Ale nárožný, ty máš velký štěstí, že děláš s náma dvěma, my dva jsme oblíbení skrze vás humor. Jsem velký blahlavu, co máte nějaký to humor. Já s tomu nemůžu smát, nezlobte se. No tak má, dejte to dolů. Vyšlo to, žlutej kýbl, žlutej kýbl, počím oranžovej. Já s tomu nemůžu smát. Já mám určité nároky na humoru, ale rozumím, já mám rád humor. Nelíbilo se to, nech obejít, máme jiné věci, podívej se, co máme v kapse. Co na mě zvete? To normální notice, to nervózo jede. To normální. Není to normální. Má zlatou obřízku. Normální notice. Prosím, možná že má zlatou obřízku, a je to normální notice. To je prostě důležitý notice, který bych ztratil, tak se dneska nezasmím, tam jsou fóry. Podívej se tady. Je to normální notice. Tady. Je to normální notice. Vidím zdálky. Plný normální notice. Tam je nějaký zřídítka, nebo co? Čemu se směšte datum to? Tady začínají fóry. Sedí žížala na břehu a čeká na nárožní. Podívejte se, takový notísek s anekdotama. Je dáte, možná dobrá věc. Výborný je to. Vaše příhody s Hurvínkem možná taky. Ale humor na jevišti. Na jevišti, to je úplně něco jiného. No, humor je humor. Není tomu tak. Je tomu není tak. Tomu tak. To musíte mít připravený pevný půdorys. Celou řadu zajímavých variant. Peripetie nebude obraty děje. Krize, katarze, kolize. Podívejte se. Řekněte mi okamžitě, co to je. To je tyč na kýbl. Ale tyč na kýbl. To je přece mikrofon. Když do toho mluvíte, tak vás to bere. Nazdar, mě už to zase bere. Já chci taky, aby mě to bral. Tady máte svůj, můžete si začít. To je můj, tak to je spravedlivý. Tak přátelé, vy mě slyšíte a já vám něco řeknu. Ty rány, co slyšíte, to poklepávám o mikrofon otiskem. A já poklepávám tím. Nechte toho! Já jsem původně myslel, že ten decentní večer chcete dělat ve třech. Proč ve třech? My myslíme, že ho budeme dělat sami dva. Sami dva, jo? A jistě. A já? No jak v první řadě, že vy byste někam zmizel, protože ruku na srdce vy zrovna nevypadá. Ale já vám něco řeknu. Musel by mít no takhle, jo, teď vám to sluší. No, jste úplný maneky. Jste mohl předvádět kýble v železářství. Samozřejmě, pánové, protože na rozdíl od vás dvou, já s rekvizitou umím pracovat. Jo, umíte vy tohle? Hop, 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 šš. Umíte udělat živej věša? Ne. Neumíte. Umíte tohle? Jela, hop, ha, ha, samozřejmě. Protože já s rekvizitou umím pracovat. Pánové, já vám něco řeknu. Já s ten kýbl na hlavu můžu dát. Já ho tam klidně nakonec můžu i mít. Ale co budete dělat vy? Vy jste v kýblu. Těmhle co, třeba no, o něco, nebo o něco. Nebo do hromady. No, nebo... A něco napíšu no, třeba. No, já to vygumuju. No. A něco začnu číst. No. Perfektní. On to dočte. Pak se seřadí. Já to dočtu. Vohňostro. No. Pánové, já vám něco řeknu. Já vám v tom žádném případě nebudu přikážet. Já se na vás rád z hlediště podívám. To byly grace, co? Samozřejmě. Zasmíme se. No jistě. Lezu dolů z jeviště a už je ticho. Tomu se nedivte, lidi se vás bojí. Posvíťte mu, ať neupadne. No prosím. Co? Můžete si začít. Proč? V klidu. Není žádný spěch, lidi ještě chodí. No prosím, můžete si začít. Všichni pracujeme, všichni se chceme smát. Není tady kapela. No tak si udělám sám. Udělej mi virbl. Pam padadá! Výborně. Hezkej vtip, ale dětskej, víš? Teď dělej jakou karásku, prosím tě. Pojď takhle blíž, ať tě mám po ruce. Jakou karásku?
No u Karásku to bylo to samé. Nebylo, nevykládej, tam si to dělal z 18. To je jedno, mám času do... Pam padadá! Otočky, baj to jde rychle. Tak to máme dva. Padadá! Čtyři! Co dva čtyři? Snad si to dělal s 18 míčkama na jednou. 18 míčkama na jednou, jo? To by bylo nějaký humorní číslo světový, ale to tohle... To by bylo světový, to bych s tebou taky nebyl v semaforu, čoveče. Říkám, že je to trapa, že jsme se znemožnili. Můžeš, prosím tě, s tímhle tím míčkem ještě něco jiného. S tímhle, no. Umím. A co? Je to, nazývá se jak to... Jak se to nazývá, no? Takzvané zmizení míčku. Zmizení míčku. Je to dobrý? No je to perfektní. Tak perfektní. Tak ven si kýbladě v tom humor a jedem. No on je to teda perfektní v případě, že ten míček skutečně zmizí. Dneska doufám zmizí, nebo zmizíš ty. No, dneska zmizí. Vážení přátelé, před vašimi zraky, úžasným, že ano, zjevuje se nám nečekaně pestrobarevný míček. To všichni vidíme. Vidíme, no. Ano, to nakonec vidíme všichni. Tento míček, přátelé, za několik okamžiků zmizí. Asi ten. Určitě. Asi určitě pravděpodobně zmizí, že ano. Je to na principu síla vůl, když teda vůl. Paty je teda když tele a vůl. Jedem, zaplejtáš se. Se zapletom. A už to vidím, že to nevyjde. To asi nevyjde tohle. To těžko vyjde. Paredá! No jo, neumíš nic. První pokus nevyšel, no. Přátelé. Pokusů bude 36. Nebo studi. Je drapas. Paredá! Ani druhý pokus nevyšel. Yes. Já se bojím. To je trapný, já se bojím. Kremíče. Zmizel. Nevykládej, kam by mizel. Normálně. Mezi náma, jak to děláš? Jak to děláš? Mezi náma. Normálně, tak jako. Rozumím, musíš se soustředit, jo, ale prostě já jako... Já jsem soustředěný. Vyhodím, že jo, no a Franta ho chytí. No jo, tak to ještě prozradí. Franto, vraď ho, Franta taky někdy ukradne. Prosím tě, sedni si, je to trapný. Za chvíli je tady ten synář vychutná. Jeho děti si nemají s čím hrát. Prosím tě, sedni. Je tady, no, podívej se. Jste dopadli, co? Jste furt hr, a teď jste na hrmci. Chci říct na kýblu. Vy si totiž myslíte, že pobavit diváka to stačí, že si to myslíte? Ano, myslíme si to. Nemyslíme si to. Správně si myslíte, že si to nemyslíte. Protože pobavit diváka to by bylo... Příliš málo. Správně, příliš málo. My musíme diváka pobavit, ale tak, jak my říkáme, abys něco... Čmajznou. Odnesl! Slyší, že medituje, tak ho neruš. Prosím, pokračujte si, pane nárožní. Já nebudu pokračovat, já jsem se urazil. Jdu si kousat nechty. A taky si budu kousat nechty a budu házet do kýblu. A to snad dopovídám za vás. Vážení přátelé, nám samozřejmě jde o to, abyste se při dnešním decentním večeru pobavili. To vlastně byl, je a doufáme, že i bude úkol těchto pořadů, ale není to jaksi lehké. A proto jsme si opět pozvali na pomoc své kamarády, zpěváky a hudebníky. Pavla Bobka. Valerii Čižmárovou. Zuzanu Buriánovou. Helenu Maršálkovou, Janu Svobodovou, Luboše Svobodu, Mirka Palečka, Michala Jelníka, Milušku Oborníkovou a orchestr Grosch divadla Semafor. Thank you.
se příště zas budem brát, musíš se ve spíš se ptát, jakou hru to zase se mnou budeš hrát. Kdo se to k tobě blíží, každé ráno má Zuzano, a po kom tady zápach z těch doutníků zbývá, tak otevři skříň, hr bude nás mít. Z krve lázeň bude rázem, to jsem blázen. Až se příště zas budem brát, musíš se nesmíš se ptát, jakou hru to zase se mnou budeš hrát. S kým ty se touláš, můj milý? A čí je ta vůně, co cítím z tvých vtů? A čí je ta růž, já snad rád lžeš, teď se těš, půjdem k soudu. Až se příště zas budem brát, musíš se nesmíš se ptát, jakou hru to zase se mnou budeš hrát. Můj je ten byt, co jsem daná, ten vůz i talířů pán. A můj je ten stůl v baráku půl, ten vůz však dávno už jsem prohrál. Až se příště zas budem brát, musíš se bez spíš se ptát, jakou hru to zase se mnou budeš hrát. Až se příště zas budem brát, musíš se bez spíš se ptát, jakou hru to zase se mnou budeš Vážení přátelé, já myslím, že právě teď přišla vhodná chvíle a vy jistě rádi dovolíte, abych vám promítl několik diapozitivů ze své dovolené. No, já jsem si přinesl zde tedy přístroj je to jako diův přístroj, je to projekční přístroj. Já bych prosil asistenty s projekční plochou. To jsou oni. Projekční plocha. Tak, a sotva bude instalovaná a zafixovaná. To se právě teď povedlo. No. Nech to toho. Vážení přátelé, samozřejmě na samotném počátku, kdybych chtěl, a to už záleží skutečně jenom na mě, mohu přístroj zapnout. Obrázky jsou, prosím, v té svrchní kruhové části. To se jmenuje karusel. No. Samozřejmě, kdybych chtěl, mohl bych rozehrát celou škálu žertovných kousků. Využívají toho, že každý divák zná dobře Lumiéru vynález. A je-li zde, abych tak řekl, projekční přístroj, optika, žárovky a zde projekční plocha, samozřejmě každému jasné, že obraz nutně musí dopadnout sem. Představte si na několik málo okamžiků, že bych se při projekci postavil sem. Co byste asi viděli? No, troufám si říct, že jistou část obrazu bez pochyby ano, ale větší část obrazu by padla sem, vysloveně do těch nevhodných míst. Nebo jiný zajímavý trik. Mohl bych přístroj uchopit a začít ho pomalu přetáčet o 180 stupňů. To by byla zajímavá situace. Co pak by se asi v sále dělo? No, podle mého soudu a podle mých zkušeností by se diváci rozdělili na dvě poloviny. Jak se říká 50-50. Polovina diváků znalá divadelních triků, ty by do sebe strkali, Marie, prosím ti, neotáčí hlavu, jsou to komedianti, pak to bylo promítat hodinku ze zádu a mají nás zakašpady, že se tady kroutíme. Pozor! Co divák s technickou erudicí? Co takový inženýr?
No tomu je to jasné. Přetáčím-li projekční přístroj o 180 stupňů, musí obrázek nutně dopadnout na zadní stranu. Ale já se ptám dál. Je takový náš inženýr, je to člověk moudrý? Co začne dělat? Začne přetáčet hlavu synchronně s přístrojem. Kam pak hlavu přetočí? No jenom do určitého bodu. Pak se ozve charakteristické křupnutí. Lékaři tomu říkají torticoli spastika. Když se to někomu stane, už tak chodí neustále. Nebo bych se při vlastní projekci mohl postavit nakonec i sem. V krajním případě jsem dostatečně dlouhý, mohl bych snad dokonce odsaď přístroj obsluhovat, to bez pochyby ano. Co uvidí tamhle ta dáma? Ta uvidí všecko. Je to dáma sobecká, nebude protestovat. Co uvidí tenhle ten pán? Ani to neřeknu, de facto bych urážel sám sebe. Já tu zdovinu... Já bych prosil takové šero v sále a já sám, jak se trefně říká, nevím ani, kde si přičápnu k aparátu. Ty snímky jsou pěkné. No. Tak tenhle snímek opravdu není nejlepší. To je hra Trábí, tam dovolená začínala. No ten obrázek je mizerný. Troufal bych se říct, že nestojí za nic. Ale já myslím, že pokud jde o tu siluetu hradu, ta je velmi konkrétní. Tady, že? To je, myslím, vidět pěkně. To je hra Trábí. No. A vzadu pod Sebití. Tam dovolená, ten snímek je opravdu mizerný. Je hra Trábí, tam dovolená začínala, jako většina našich hradů, je to gotický hrad, prožil celou řadu přestavé, renesanční, barokní, pozdně barokní, v některých částech se nám podepsali ampír. Po poslední přestavbě, kterou prováděl stavební podnik, je to ruina. Tady prosím, v té levé části, já nevím, jestli to dobře vypadá. Tady, ono to vypadá jako křoví, nebo jako skvrna od... Já nevím, jestli mi rozumí, tady jak dělám Velčáka, jestli to vidíte. Tady. Jako křoví, ne... ale to jsem vlastně já, teda já. Je to vlastně balvan. Původně jsem chtěl vytvořit takovéto oblíbené amatérské schéma ve smyslu vyfotit se předadem, ve smyslu nárožní Arábí. Ovšem, samospoušť mrška tam mě vypekla. Sotva jsem přistoupil k zadní straně balvanu, hodla je po jeho kluské, tmavé straně vystoupit nahoru a dominantu vytvořit, udělalo to pát a už tam byl balvan a ne já. Jsem prosím v ten moment nevěděl, že se ten balvan pohne. Doktor Pávek, ten mě operoval. Báječný člověk, řekl vám chirurg par excellence, jak se říká. Navíc ještě to, čemu se řekne široké vzdělání, polyhistor, paleontologie, paleobotanika, geotechnika, ekologie. Ten člověk všechno zná, všechno ví, všude byl dvakrát. A jak šije, to je symfonie. Já to mohu potvrdit, on byl tak roztržitý, že mě zapomněl uspat. To je moje nemocniční lůžko. No tam na tom není opravdu nic nad zvláštního. Nahoře jméno, je to starší snímek, takže ten počet let nesouhlasí. Vlevo dole diagnóza, ortohydrocentroskopol, elektrotelemagnifikátor obou berců. V té levé části vidíte sterilizační buben, lůžko je celé zválené, zřejmě jsem ho v chvatu opustil. To, co vidíte v té pravé části, tomu lékaři říkají tetře. Tohle mi našli v žaludku. Je to možný? Sešívačku dovedu pochopit, leta jsem byl úředník. A nůžky má prakticky v domácnosti každý. Už jen kde se vzala ta baterka? To je snad ještě z dětství. To je prosím moje pravá noha. Dvojitá komplikovaná fraktura tibie. Je to celé v mohutném sádrovém obalu. Vzadu jsou berle, dávají se zásadně dvě kvůli rovnováze. Ta levá noha, která tam vzadu vyčuhuje, poměrně dobře je vidět a vypadá jako zdravá, zase není vidět, že je kratší. No a to už je moje cesta z nemocnice domů, no tak na tom opravdu... I když pozor, pozor, moment, ten snímek je svým způsobem charakteristický. Tady nenápadný člověk vpravo, pan Tichý, ležel se mnou.
Cirhozajater je to výčepní prakticky choroba z povolání. A nějak jsme se na oddělení s kamarádi a on furt, až pojedeš, Péťo, domů, to já musím přiběhnout, jestli už seš chlapík, abych tě viděl, abych tě aspoň zamával, šel dřív domů, přišel, vrátil se, netušil, že je to de facto naše poslední rozloučení. Ten řidičák byl vzteklej, že mě s tou nohou nemohou zasunout do té sanitky, jak si to představoval, nastoupil, vrazil tam zpátečku, pan Tichý ještě nezačal mávat a už byl plochý. Já vám řeknu, vážení přátelé, já nevím, čím to je, ale snad to patří k nám nějak do rodiny. Strejc Rudolf, teta Božena. Normální manželský pár, tomu, čemu se říká obecně v psychologii, konzumované 40-leté manželství. Ta teta je nějaká ambiciozní dáma, nebo co, ona furt do toho Rudolfa koupila fotografický přístroj za 130 korun. Je to celé v bakelitu, čočka je zřejmě z mléčné lahve. A ona furt, prosím tě, Rudolfe, ty jsi takový nekňuba, ty bys se měl taky někde prosadit, jsou různý soutěže, kdybys to tam poslal, třeba bys něco vyhrál, mám dojem, že potenciálně myslí spíš na peníze, nebo co. Furt prostě do toho Rudolfa, ten Rudolf nešťastný, oni vymysleli exteriér Kamencový jezero u Chomutova. Každý muž, který se holí, ví, že Kamenec stahuje. Rudolf není žádný velký plavec, vleze do vody 2-3 tempa, ta Božena stojí u toho aparátu, respektive u stativa, volá: Rudolfe, udělej živej výraz! Jenže on ten Kamenec zostáh, on vypadal takhle.
No to je dost, že dospívali. Proč? No aspoň je klid. Klid je, potřebujeme. No potřebujeme, poněvadž se aspoň můžeme v klidu popovídat. Popovídat? A jak popovídat? No nějak hlouběji samozřejmě. No konkrétně. No pofilozofovat si samozřejmě. No to může, my dva určitě, no tak dobře. Tak řekni něco hlubokýho. No, talinský rybník. Prosím tě, Luďku, co je na tom hlubokýho? Rybník je hluboký, Slávku. Jenže když řekne, že rybník je hluboký, Luďku, tak to ještě není nic filozofického. To je spíš oznámení místního národního výboru pro neplavce. Když chceš říct něco skutečně filozofického, tak se přeci musíš opřít především o nějakou kapacitu. To by se musel opřít o tebe, Slávku. A co já jsem řekl filozofického, že mě považuješ za kapacitu, Luďku? Jen si vzpomeň, Slávku, zrovna včera v 4:30 ráno, když jsi šel pro mléko, a já jsem se loučil v podloubí s číšníkem, tak si řekl krásnou větu. Noc přechází v den. No to jsem řekl, Luďku, a co má být? No to bylo krásně filozofický. A já bych se tě teďka chtěl zeptat, Slávku, co jsi tím myslel? Nic, Luďku. Chtěl jsem tě jen jemně upozornit, že je nejvyšší čas, aby si konečně šel domů. Jenom tohle si tím myslel, Slávku. Jenom tohle, Luďku. To si mě teda zklamal, Slávku. Já myslel, Bůh ví, co zatím není filozofický a on mě honí domů. To víš, jo, Luďku, 4:30 ráno, když brečíš číšníkovi na rameni před vinárnou, tě já budu vymýšlet něco filozofického. Já jsem to, Slávku, v tu chvíli potřeboval. Já jsem v 4:30 ráno nenacházel smysl svého života. Já jsem hledal sama sebe. Nevykládej, Luďku. Ty jsi hledal klíče a prachy. No to je pravda, Slávku, jenže to byl právě v tu chvíli pro mě smysl mého života. A našel jsi ho, Luďku? Nenašel, Slávku. Vidíš, Luďku, lidská filozofie je totiž v podstatě dost jednoduchá. V 4:30 ráno nemá člověk chodit z vinárny, ale má jít pro mléko. Pak najde smysl života nejen svůj, ale kolikrát i druhej. Hele, Luďku, tady máš peněženku a tady máš klíče. Tady máš smysl svého života. Vytrousil si ho u trafiky. Proč jsi mě to nedal už podloubí, Slav? Protože tě znám, Luďku. Než by si doklopítal domů, tak by si smysl svého života ještě několikrát ztratil. Noc surovou, kterou jsme služe.
si s tátou do křesla sproudí, dívám se do krbu, jak se dřevo kroutí, poslouchám vyprávění, jak dřív se žilo, o tom, co dneska není, a tenkrát bylo. Když hráli tango v zahradní restauraci, táta šel tančit, jenom tak pro legraci. Vybral si dámu tu od nejbližšího stolu, tak poznal mámu a pak byli jen spolu. Dnes nehrají tango v zahradní restauraci, když si ho žádám, jsem jenom pro legraci. Jak tedy dámu najít si mám, když nehrají tango? Přátelé, výstřel za tangem by mohl být vlastně ideální tečkou za dnešním decentním večerem, ale nebude tomu tak. Pavel Bobek nás přesvědčil, že na závěr máme zařadit písničku Tátovo Bugy. Asi proto, že ji zpívá právě on. Nezlobte se, my konec tedy trochu posuneme a vystřelíme potom ještě jednou, ale definitivně. Už je mi hej, už se můžu smát, na rozesmátou pusu ti pusu dát. Už pádím za tebou a je mi hej, zaspívat slavný tátův song. Minuty pílí a za malou chvíli dovedu já jen zaspívat hippie já jen. Nevinou, jako ty tvář, tak mi nevinou, ty každej moh vážně vzít. Nevinou, jako ty tvář, tak mít, taky já bych směl hrát, ty na váš cit. Tohle to tátovu bugy zpívat smím jen já, to dovedu já, to dovedu jipi já. Dohrajem tátův song, už není nač, nahoru dávno vzal si osle, který hrává. Jako ty tvář, tak mít nevinou, nevinou, kde každej moh vážně vzít. Nevinou, nevinou, jako ty tvář, tak mít, taky já bych chtěl hrát i na váš cit. Tohleto tátovu bugy zpívat smím jen já, to dovedu já, to dovedu jepi já. Dohrajem tátův song, už není nač, nahoru dávno vzal si hosle, který hrával. Prý ho písně, kde kdo znal, jenže je vítr roků sval. Tohleto tátovu bugy zpívat smím jen já, to dovedu já, to dovedu jipi já, to dovedu já, to dovedu jipi já, to dovedu já, to dovedu jipi já jen. Hip, hip, to bylo tátovu bugy. No.
Decentní večer tedy skončil. Děkujeme za pozornost. Pokud vám nějaká zbyla, soustřeďte se prosím na titulky. Objeví se tam totiž naše jména. Luděk Sobota, Miloslav Šimek, Petr Nárožný a další.